Vzít na svá bedra světovou premiéru je vždycky risk, když jde navíc o kontroverzní téma rušení oblastního divadla, které se jednomu nejmenovanému magistrátu jeví jako nevýdělečné. Uvedení takové inscenace vyžaduje velkou odvahu. Diváci uherskohradišťského Slováckého divadla ale ví, že tamním pracovníkům jen tak něco nebo někdo strach nenažene. A tak není divu, že do repertoáru zařadili hru Blanky Fischerové Pohřbívání, aneb zítra se bude pohřbívat všude. Režie se chopil Igor Stránský. Já jsem hodně dlouho pracoval v městském zastupitelstvu a vím, jaké kroky město dělá, aby divadlo mohlo fungovat, takže jsem bez obav tuto hru nasadil, byť byly obavy, že se to bude mířit proti radnici, ale já si myslím, ta hra je spíš o obecných věcech. Kultura najednou je pro mnohé jenom nějakým opravdu zbytečným přívěskem, že to bere peníze, když jdou použít věci nedaleko efektnějšího. A to, že vlastně kultura je vklad do budoucnosti, to se tak nějak u mnohých politiků se zapomíná. Blanka Fischerová, autorka předlohy, ta říká, že spousta divadel vůbec tu hru nechtělo přijmout a uvádět s tím, že oni takové problémy nemají a jich se netýkají. My jsme si to dovolili, já nevím, jestli to tak je, ale je pravda, že někteří úředníci si zřejmě, a to i ve hře zazní, myslí, že divadlo může dělat prakticky každý. S jakýmkoliv prostředky finančními, ono to nejde. Petr Čagánek ve hře Pohřbívání představuje nového krizového ředitele divadla, který ho vede ne jako kulturní, ale jako finanční instituci. A aby ušetřil, jako první propustí téměř všechny herce. Ne, panu šéfovi jsem poslal výpověď dárkovou MMS-kou. I když jde o akurátní černou komedii, herci včetně Kamila Pulce, který se vžil do postavy primátora a hlavního strůjce zániku divadla, o ní mluví s vážnou tváří. Ona je hodně kontroverzní, protože se týká v tomto případě kultury, ale když se nad tím víc zamyslíme, tak se v podstatě týká všech nevýrobních činností v tomto státě, které jsou potlačovány. Školství, sport, možná bez sponzorů by asi taky nebyl tam, kde je. A primátor Vladimír Jura rozhodně nestojí o to vlévat peníze do oblasti, která nevydělává. My musíme sice zachovat nějaké dekorum pro ty lidi, pro ty návštěvníky, jakože máme zájem o to, aby to fungovalo, nicméně se to snažíme v tichosti, někdy větší, někdy menší, dusit tak a pak nakonec řekneme, no ale my za to nemůžeme, teď prostě my na to nemáme ty peníze, my pro vás se musíme víc starat o to, abyste měli kanalizace, abyste měli veřejné osvětlení a na tu kulturu nám opravdu nezbývají peníze. Zkáze nezabrání ani režisér Schwarz v podání Jošky Kubáníka, který nakonec přijme roli Krista jen proto, aby primátor nemusel být na scéně nahý. Ten si symbolicky oblékne kostým ďábla, vytříbený scénář a promyšlená režie, velké nasazení herců a snad až absurdní komediální háv. Dělají z první letošní premiéry Pohřbívání a neb zítra se bude pohřbívat všude jednu z největších divadelních lahůdek na uherskohradišťské scéně.